Přátelé, kamarádi, jelikož jsem KTM 390 Duke prodal v domnění, že už nebudu moc jezdit, protože jsem třeba v loni na to neměl vůbec čas, ale se to vyvrbilo trošku jinak všecko a času budu mít asi dost, tak jsem si pořídil jiný vozítko. Je to KTM 690 Duke 2.19 ročník. Moji katušku číslo 1 si ode mě koupil můj brácha. Chtěl jsem ročník 2.19, nebo lépe řečeno chtěl jsem ročník o 2.16, protože ve 2.16 KTM změnila trošku proporce toho motoru výkonový, snížila zdvih, zvětšila vrtání, rázem tam přibylo nějakých 5 kW od předchozích modelů, takže ještě s nějakým laďákem a krapovičem na konci, který tam už byl. Na 2.19 ročníky už dávali tenhle ten krásný akrap, takže jsem ho nemusel kupovat, akorát jsem koupil tady tenhle ten mezisvod. Původně jsem tam měl jenom trubku, ale to i s tím zatlumeným akrapem docela řvalo. Mám tam samozřejmě KN-kový filtr, vozub menší kolečko, jelikož úplně nepotřebuju, aby ta motorka jela 210, jak jede v tom základním převodu. Tam šestku řadím ve 170, takže trošičku se to jako rychlostně změnilo, ale trošičku je to ostřejší, což nevadí, je to motorka na hraní, je to prostě hračka, takže proč z toho neudělat trošičku dravější motorku pro zábavu. No nicméně motorku jsem koupil trochu zanedbanou od nějaké paní, která se o ní moc nestarala, tak ji asi v životě neumila, takže když se mi dovez, tak proběhla důkladná očista celé motorky, takže jsem spoustu věcí sundal, abych se dostal na takový ty místa, kam se při normálním mytí nedostanete. Celý motor jsem umyl, prostě komplet jsem do šroubku tu motorku umyl, vyčistil. Teď už to je teda trošku jiný, protože už jsem na druhý výšce, ale mám to rád, takhle prostě novou motorku, musí být čistoučká, tak kdyby byla úplně nová, tak je z výroby čistoučká, ale to se u téhle nedělo. Ale jelikož jsem chtěl, jak už jsem říkal, tohohle Duka ročník od 2.16 a tak se na bazarech prostě moc nevyskytuje, tak jsem nakonec bral tuhletu, dobře se objevila tak jako jediná, ještě v této barvě, kterou jsem chtěl, jelikož když KTMku, tak ji musím mít prostě s oranžovýma rávkama a nejlépe s oranžovýma plastama, nádrže a tak. Prostě KTMka, že jo, KTMka jak má být. No, takže si ji jako letos prostě užiju. Teď nasadím nějakou kameru na přilbu, kterou mám starou, chystám se koupit nějaký koučko nový, GoPro, ale desítku se mi nechce dávat za to, ale tak uvidíme. Letos asi něco trošku natočím, takže teď si dám na přilbu tadyhle ježiš, co to je, starého drifta, HDčkovýho, teda a něco malinko natočím, jenom tak, abych měl jako z první nějaký druhý výšky, něco natočeného na památku. Protože ještě se s tou motorkou tak trošku seznamuju, i když jako motorka je pro mě jak auto. Do auta sednu, zkusím si, jak jde spojka a prostě jedu, no. I když v tomhletom převodu vozub menší kolečko, měl jsem tam i o 2 zuby větší rozetu, tak už to je poměrně nebezpečný náčiní, tak toho jsem se trošku bál, takže tam mám zpátky jenom o zub menší kolečko vepředu. I to je dostačující, no. Zkoušel jsem maximálku při té první výšce, takže na dálnici to dalo 203, to nepotřebuješ od takovýhle motorky, jako. Takže teď jdu přidělat kameru na přilbu a trošičku něco natočím z přilby. Tak čus.
Takže přátelé, trošku jsem to protáhl. Bije 4:45. Nevím, jestli kamera natáčela, doufáme, že jo. Zkoušel jsem i nějaký zrychlení, tak těžko to odhadnout. Já to pak zkusím z nějakého videa změřit, ale typuju, tak jsem zvědavý, tak typuju tak z 0 na 100, tak za 4 sekundy, ale změřím to, uvidíme. Teď jsem v Bechyni na náměstí, je krásný počasí, krásný teploučko, takže prostě na projížďku, druhou projížďku tady s Katuškou, myslím si, že paráda. Trošku na mě tady lidi koukají, jak si tady sám pro sebe povídám. Přátelé, prosím vás pěkně, ještě tady jelikož mám rád ty tuningy na svých motorkách, když jsem nějakou měl, tak jsem si prostě na ní upravil nějaké věci, pač se mi to prostě tak líbí. Takže tady něco málo zmíním, já to pak asi, když by někdo o ty konkrétní doplňky a úpravy z vlastníků 690 Duke měl zájem, tak to klidně někomu více osvětlím, ale každopádně padací rám jste si asi všimli, pěkný oranžový. Mám rád trošku vyšší plexy, já tady mám i takový nainstalovaný nástavec, který je objednaný z Alíku a prostě mě se na tu motorku takhle šikne, líbí se mi to a hlavně to daleko méně fouká při takových těch jako rychlostech nad 100 km, což prostě mám rád. No. Jak už jsem říkal, dají se objednat takovýhle krásný jako doplňky, on to není karbon, je to imitace karbonu, ale tenhle ten úžasný svod, který je asi zřejmě laděný přímo na toho 690 Duka, je s bezvadnou koncovkou, která to hodně tlumí, ale není v tom katalyzátor, takže jak byla tady taková ta robustní bandaska s katalyzátorem, ona je i těžká, má nějakých 6-7 kg, takže tu jsem dal dopryč. Jinak jsem teda dlouho jsem scháněl zadní nosič na 690 Duka. Ten je takřka nesehnatelný u nás. Já jsem ho objednal někde na Slovensku. Ani nestál moc, myslím si, že to bylo nějakých 1700, dejme tomu, nebo 1600, ale jako poměrně nesehnatelná věc, jo, na 690 Duka. Mně se moc nelíbí ten originál od KTMky, protože to vypadá prostě jak vzadu, jak přistávací plocha pro vrtulník, tak to ne prostě. Tohle je krásný, jako decentní. Mám tady přidělaný tadyhle ten Givi batůžek na nějaký věci, který je přidělaný normálně tady na tenhle jejich systém. Je to docela fajn, já to teď nebudu oddělávat. To, když oddělám, tak na to normálně můžu píchnout kufr, který mám taky velký, jelikož trošku nějaký vejlet vždycky i na těchto motorkách si rád dám po republice, no. Trošku mě jako lákají kamarádi něco malinko delšího a trošičku mám v hlavě nějaký ještě jako delší vejlet, ale o tom radši nebudu mluvit, aby to dopadlo, no. Jinak dají se koupit takovýhle pěkný jako tunínkový věci na AliExpressu. Ještě prosím pěkně, původně tady byly žárovkový blinkry, což jsem nepochopil, motorka vyrobená ve 2019 a dají na to žárovkový blinkery, takže jsem objednal tyhle ty ledkový, které jsou vlastně identický, jako jsou na 390 Dukovi, svítí hodně silně, krásně, takže nemám pocit, že by mě někdo měl přehlídnout někde. Tak jo, takže to bylo takový odpoledne natáčecí na drifta s mojí Katuškou číslo 2, takže KTM 690 Duke. Uvidíme, jestli se něco natočilo na tu kameru, na toho drifta na přilbě a třeba z toho něco sestřihnu. Já nedělám žádný úplně jako profi videa, to jen tak jako z dlouhý chvíle, jen tak jako, že si člověk trošku zdokumentuje na památku nějaký hezký odpoledne a tak. Takže čus. Přátelé, málem bych zapomněl natočit nějaký zvuk.
toho akrapa konce a té koncovky, nebo toho svodu s tlumivkou. Takže trošku tady něco natočím, trošku vrknu, abyste slyšeli, jak to asi tak bublá. Koukám zpátky a necítím nic. A všechno se mi mění v jeden tón a barvu. Tak neboj se slov a klidně zkus mi říct, že se mnou jsi a že tady vždycky tě najdu. Vždycky tě najdu. Stejný věci mít ti nestačí. Chceš jiný život žít a věci nový mít. Já můžu říct, teď už jsem jinačí, ale jsem to já a v duši mám klid. Tak neboj se slov a klidně zkus mi říct, že se mnou jsi a že tady